Čau lidička, já vás vítám u nového videa, dneska to bude Shake and Fidget. Takže dneska se koukneme na S26 a já to tady nějak sestříhám nějakou hospodku. Dáme si potom i arénku. Tak, nic, dobrý. Arénka. Tak třeba. Jo, toho si dáme v pohodě. Tak, hospoda a teda budu to dávat na ekpy. Takže až to bude hospodky, tak si zase spát. Jo to dám. A pojď, ty vyhnutí. A borec od nejklučina. Dobré, tak včera obchod, určitě tady nic nemáš pro mě. Jo, máš tady štěstíčko. A ty lidi můžu natáčet, jestli chcete priváty, protože tam je to lepší. A určitě víte, co je to privát. Jo, to dám. Já si věřím. O, dobré na jednu ránu. Tak co mu vylepšíme obratnost a už ne, přesně. Stáj. Nechce se mi kupovat. A ne, nic jiného nemám. Zadím si jednu hubičku. Nemám kupovaný. Jasně. Tak a já bych asi dal XP. A taky bych tady chtěl říct, že teda budu natáčet priváty, vyjde nějaký ten tag a můžu začít ještě dělat speed arty a taky budu dělat jeden takovej menší herní pořad, který bude mít tak 10 minut a název mi můžete napsat do komentářů. Tak tohle snad dám, protože hospoda je úplně easy. No, dám přeskočit. Tak to bych neřekl, že bych to dal. Furt na to nemám. A Draco Griffina se fakt nechci kupovat. Když tak, můj neck. No, to jsem nechtěl, neck. A když tak, jestli chcete, tak můžeme potom založit cech. Nechci.
Tady ještě musím počkat, takže dáme něco okolo 2 minutek. Dobře. Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.